Dámy a pánové, přeji vám dobré dopoledne a vítám vás všechny srdečně ve vlasteneckém sále Karolína na Univerzitě Karlově. Sešli jsme se u příležitosti tiskové konference, která se bude týkat především chystaných oslav 70. výročí narození císaře a krále Karla IV. A udělení mezinárodní ceny Karla IV. Dovolte mi, abych vám představil kolegy a kolegyně, kteří s vámi budou mluvit. Na prvním místě pana rektora Tomáše Zimu, potom její excelenci velvyslankyni Lucemburského velkovévodství paní Michelle Prancher-Tomasini, paní primátorku Adrianu Krnáčovou a pana Milana Haška jako zástupce generálního partnera oslav na Univerzitě Karlově. Nyní mi dovolte, abych předal slovo panu rektorovi. Prosím, pane rektore. Vaše excelence, vážená paní primátorko, kolegyně a kolegové, dovolte mi, abych vás přivítal na Univerzitě Karlově v předvečer 668. výročí založení Univerzity Karlovy. A když se přeneseme o těch 668 let dozadu, tak byl to rok, kdy nejen byla založena Univerzita Karlova, ale také bylo založeno Nové město Pražské ve stejném roce, které vlastně Prahu, dá se říct, v té době zvětšila, učinilo z ní metropoli, kde bylo více obyvatel než v Londýně a v Paříži tehdejší doby. Já na úvod bych zmínil jenom krátce věci, které se týkají univerzity a vysokoškolského dění. Víte, že byl přijata novela vysokoškolského zákona, která očekáváme, že v brzké době vyjde ve sbírce zákonů a přináší řadu nových prvků, jako je Národní akreditační úřad a reprezentace vysokých škol s úzké spolupráci s ministerstvem školství. Tyto věci velmi pečlivě připravují, aby to pomohlo rozvoji českého vysokého školství. Víte také, že se hovoří o financích. Jednáme velmi intenzivně s ministerstvem, s paní ministryní, kde my máme velké pochopení a podporu pro jaksi kvalitní financování českého vysokého školství, aby bylo konkurenceschopné. A také třeba říci, že ohodnocení učitelů na vysokých školách a to, jak tedy asistentů, docentů, profesorů, není nějak závratné a je to prostě věc, kdy stát by měl zvážit jaksi investici do budoucna na všech úrovních jaksi školství od základních až samozřejmě po ty vysoké. Jak jsem zmínil, scházíme se den před výročím založení Univerzity Karlovy, která podle zpráv je 32. nejstarší univerzitou. Chci říci, že v těch místech, kde se teďka nacházíme, tedy v historické budově Karolína, je to třetí nejstarší budova na světě, která od svého daru nebo od svého získání univerzity v roce 1378 slouží vysokoškolskému vzdělávání. Ty dvě, které jsou před námi, je to jedna budova v Oxfordu a jedna budova v Bologni. Jinak ostatní univerzity se různě přesidlovaly do nových kampusů, nových objektů, samozřejmě někdy už i historických, ale toto jaksi je slouží také více než 600 let svému poslání. 14. května před 700 lety se narodil císař a král Karel IV., který se nesmazatelně zapsal do historie nejen českého národa, ale i do celoevropského významu. A Univerzita Karlova několik let se svými partnery, s městem Prahou, s ministerstvem kultury, s UNESCOem a pražským arcibiskupstvím a dalšími institucemi se na tyto oslavy připravuje, aby veřejnosti nejen u nás, ale i v zahraničí tuto osobnost připomněla. Na těch oslavách samozřejmě se podílí celá akademická obec, řada fakult připravuje své různé programy a je to jedna z věcí role univerzity ve společnosti a samozřejmě zde bude místo pro setkávání a rozvoji dalších mezinárodních spolupráce. Jsou tři hlavní akce, které univerzita připravuje. 12. května odpoledne bude velké slavnostní zasedání Univerzity Karlovy za účasti vrcholných představitelů českého státu a zahraničních univerzit a zahraničních institucí.
13. května se v těchto prostorách bude konat konference univerzitních asociací. Je to poprvé v historii, kdy tři nejvýznamnější univerzitní asociace se sjedou, včetně svých výborů, které budou společně zasedat 12. května. Jedná se o sdružení Coimbra Group, tedy sdružení nejstarších univerzit světa, dále Uniky, což je sdružení univerzit hlavních měst, a také uskupení univerzit Europeum, kde je mimo jiné třeba Univerzita v Oxfordu, pařížská Sorbona a další. Tyto na oslavy, na mé pozvání přijede 68 rektorů nebo prorektorů významných univerzit z Evropy i ze zahraničí. Můžu jmenovat Koreu, Japonsko, Spojené státy. Většina jich je samozřejmě z Evropy, z těch nejvýznamnějších univerzit, jako je Heidelberg, Helsinki, Oxford, Cambridge, Sorbona, Lováň, Řím, Salamanka, Portugalská univerzita a řada dalších. A bude to prostor pro také uzavření určitých dohod na rozvoji jaksi univerzitní obce a budeme zde diskutovat jaksi odkaz Karla IV. Pro 21. století a také máme určitou představu přijetí Pražské deklarace univerzitních asociací. Paralelně s tím, nebo v těch dnech předtím, bude zde mezinárodní vědecká konference věnovaná Karlu IV., která proběhne od 9. do 12. května. 12. otevřeme v křížové chodbě Karolína výstavu Druhý život Karla IV., která je komplementární k výstavě organizovanou Národní galerií, se kterou spolupracujeme, kde vernisáž bude 14. května večer. Budeme zde ukazovat jaksi odkaz Karla IV. V průběhu staletí a máme přislíbeno a jednáme s italskými kolegy o zapůjčení roucha Karla IV. Pro účely této výstavy. Také musíme si uvědomit, že Karel IV. Se zasloužil o takové bohulibé činnosti, jako je rozvoj vinařství v českých zemích a spolu s Vinařským fondem v říjnu tohoto roku budeme dělat zde seminář o tradici pěstování burgundského vína v českých zemích od středověku do dnes spolu s Vinařským fondem České republiky. Bude celá řada přednášek. První lékařská fakulta organizuje přednášky na Purkyňově ústavu, výstavu o rozvoji medicíny od dob Karla IV. A to jsou akce tedy plně pro veřejnost, které budou. Jedny z přednášek budou v rámci dne celoživotního vzdělávání, které budou vlastně zanedlouho 16. dubna. Vydáme publikaci v angličtině o výzkumu kosterních pozůstatků Karla IV., které prováděl pan profesor Emanuel Vlček. O tom víkendu 14. a 15. studenti teologických fakult budou provádět zájemce o kostelech a klášterech na území Prahy a když se podíváte na území Prahy 2, tak můžete tam vidět magický kříž 4 kostelů od Karlova přes Apolináře, od kostela na Rybníčku ke svatému Štěpánovi, kdy uprostřed je kostel svaté Kateřiny, která byla patronkou a s kterou Karel uctíval díky svému spasení v Itálii právě na den svaté Kateřiny. Bude také akce Open Air, kterou pořádá první lékařská fakulta s Prahou 2 na Karlově náměstí 7. května. Plánujeme týden po těch hlavních oslavách, dětský den zde v areálu Karolína s našimi studenty, aby jsme, bych řekl, trošku jinou formou tuto významnou osobnost připomněli. Řada dalších akcí je připravována a s městem Prahou připravujeme na začátek září rekonstrukci korunovace Karla IV. Právě o tom víkendu 3. a 4. září. Co se týká některých ještě dalších věcí, chci zmínit, že dokončujeme spolu s Českou televizí 7-dílný cyklus o Karlu IV., který by samozřejmě měl být v brzké době Českou televizí vysílán. Budeme vydávat několik publikací, které budeme prezentovat 9. května. Tady je obal publikace z pera profesora Kudhana a profesora Reuta o Karlu IV., císař a český král, vizionář a zakladatel. Je to jedna z největších monografií, která ke Karlu IV. Vyšla, nebo vyjde za měsíc.
která bude asi v rozsahu 1100-1200 stran. V pondělí nakladatelství Karolinum vydalo knihu Praha Karla IV., která je věnovaná stavebním památkám z doby Karla IV., které na území Prahy jsou. My připravujeme fotografickou publikaci Carolus Quartus a tyto publikace budeme prezentovat na začátku toho týdne, kdy tedy vypuknou oslavy v tom hlavním týdnu, tedy od 9. května. Před mnoha lety Univerzita Karlova spolu s hlavním městem Prahou se rozhodli ustavit Mezinárodní cenu Karla IV., která má být udělována osobnostem, který významným způsobem vědecky, politicky dosáhly evropského či univerzálního významu a které významným směrem přispěly k pozitivnímu směřování současné civilizace a k rozvoji, bych řekl, duševní harmonie a demokracie. Je to společná cena, kterou uděluje hlavní město Praha, Univerzita Karlova, kdy s místem předávání se střídá tedy krásné prostory magistrátu hlavního města Prahy a Univerzity Karlovy. A my před několika lety, před asi 2 lety, jsme začali jednání o tom, že bychom tuto cenu obnovili právě při příležitosti výročí Karla IV. Zde je seznam k dosavadních laureátů této ceny, které vidíte, jsou z různých oblastí od, bych řekl, filozofů přes fyziky, hudebníky, pianisty, významné lékaře. A tady vidíte, že tedy od roku 2002 máme určitý 14-letý deficit a v letošním roce tento deficit odstraníme. Byla obnovena činnost rady, kde jsou představitelé univerzity, představitelé města, které přijímají návrhy asi od partnerských měst a od našich partnerských univerzit. A ta poradní sbor připravil návrh pro radu hlavního města Prahy a pro vedení Univerzity Karlovy o laureátovi ceny pro letošní rok. Já bych na tomto místě zde skončil a možná přímo předám slovo paní primátorce Adrianě Krnáčové k jejímu vystoupení. A Adriano. Děkuji, pane rektore. Dámy a pánové, dobrý den. Je mi obzvlášť velkou radostí a ctí, že můžu tady sedět vedle pana rektora a paní velvyslankyně a za chvíli oznámit laureáta ceny Karla IV. Ale předtím, než tak učiním, ráda bych řekla několik slov ke spolupráci hlavního města a Karlovy univerzity. Již při mém nástupu jsem jeden z prvních věcí, co jsem udělala, bylo, že jsem oslovila univerzity, které máme tady na našem území, a to jest nejenom Karlovu, ale především Karlovu univerzitu a pana rektora, protože se známe nejenom pracovně, ale i osobně a můžu ho považovat za svého přítele. Já si myslím, že Praha má povinnost spolupracovat s univerzitami a zejména teda s Karlovou univerzitou. A protože vím, že pan rektor je velice, se snaží z této univerzity vytvořit univerzitu 21. století, tak se mu snažíme víc vstříc a přednedávnem rada schválila tisk, v němž mu poskytujeme budovu v Hybernské, kterou potřebuje proto, aby rozšířil své aktivity. Tento záměr byl schválen a budu ráda, když bude naplněn posléze. A ještě víc jsem ráda, když můžeme právě tradici udělování ceny Karla IV. Obnovovat v roce, kdy slavíme 700. výročí tohoto nejvýznamnějšího českého panovníka. A jak bylo řečeno, laureáty této ceny jsou významní hudebníci, vědci a v letošním roce se k ním přidruží další významný člověk, který si toto ocenění velice zaslouží. A já mám teď možnost vám sdělit jeho jméno. Takže laureátem letošní ceny Karla IV. Je velkovévoda lucemburský, jeho výsost Jindřich I. lucemburský a já mu velice blahopřeji.
To je také důvod, proč jsme si dovolili pozvat paní velvyslankyně a my teďka s paní primátorkou předáme náš oficiální dopis panu Velkové Vodovi, aby mu ho jaksi předala do Lucemburku a budeme se těšit na, na setkání v Praze. Merci beaucoup. Yes. My turn. Yes. Madame Mayor, Mr. Rector, Dámy a pánové, this is really a great moment for me. So, as the representative of His Royal Highness, the Grand Duke of Luxembourg here in Prague, may I express heartfelt appreciation to you, Mr. Rector, Madam Mayor, and to the board for having taken this important decision to award this year's edition of the International Charles Prize to the Grand Duke of Luxembourg. Vážená paní primátorko, vážený pane rektore, dámy a pánové, toto je pro mě opravdu obrovsky důležitý moment. Jakožto zástupkyně Jeho Královské výsosti Velkové vody a lucemburské vlády v České republice bych zde vám, pane rektore a paní primátorko, chtěla vyjádřit upřímný vděk za to, že jste se letošní mezinárodní cenu Karla IV. Rozhodli udělit právě Jeho Královské výsosti Velkové vodovi Jindřichu I. Lucemburskému. This award at this juncture highlights in a very personal way, I would say, the memory of the historical links between the Czech lands and Luxembourg. Udělení ceny v takto historicky důležitý okamžik velmi osobním způsobem vyzdvihuje památku dějinných vazeb mezi českými zeměmi a Lucemburskem. His Royal Highness appreciates your gesture and is looking forward to attending the official ceremony mid-May, when His Royal Highness will also come to Prague at the invitation of the Czech President to attend the celebrations of the 7th anniversary of Emperor Charles IV. Jeho královská výsost si váží vašeho gesta a těší se na účast na udělovacím ceremoniálu v polovině května, kdy se na pozvání pana prezidenta Miloše Zemana zúčastní také oslav 7. výročí císaře Karla IV. So, Mr. Rector, Madam Mayor, once again, my heartfelt thanks for your noble gesture. Vážený pane rektore, vážená paní primátorko, dovolte mi ještě jednou poděkovat za vaše ušlechtilé gesto. Děkujeme. Nyní můžete vidět sami, že Univerzita Karlova a hlavní město spolupracují při oslavách Karla IV., při všech těch akcích, kterých se budete moct účastnit, s řadou partnerů, sponzorů a dalších spolupracovníků. Já tu vítám zejména tady ještě jednou zástupce generálního partnera, představitele České spořitelny, pane Jindřich Haška, předávám mu slovo. Prosím. Ano, velmi děkuji, vaše excelence, vážená paní primátorko, vážený pane rektore, vážený pane prorektore, dámy a pánové, dobrý den. Česká spořitelna je tradičním partnerem veřejného a neziskového sektoru. My přikládáme rozvoji vztahu s městy, obcemi, kraji, ale i univerzitami mimořádný význam. Podpora a vůbec systematická podpora je součástí naší firemní strategie a vnímáme ji jako i širší odpovědnost vůči společnosti. S Univerzitou Karlovou máme uzavřenou smlouvu o partnerství a spolupráci. Partnerství nejstarší banky a nejstarší univerzity je určitě přínosem nejenom pro akademickou část, ale i a myslíme si, že i pro celou širší společnost. Dovolte mi, abych panu rektorovi předal jménem České spořitelny alespoň symbolicky šek, který je a zní na 1 milion korun českých.
Chtěl bych popřát, aby se oslavy organizačně povedly a byly úspěšné. Děkuji. Děkuji zástupci generálního partnera. A nyní, dámy a pánové, je čas pro vaše otázky. Jeho magnificence, pan rektor, případně ostatní přítomní jsou připraveni vám odpovědět. Počkejte případně, prosím, na mikrofon, máte ho k dispozici. Takže otázky. Kamila Nešperová, Česká tisková kancelář, dobrý den. Já bych měla dotaz, ať už na pana rektora nebo na paní primátorku, jestli můžete přiblížit, proč byl zvolen jako laureát té mezinárodní ceny právě Lucemburský Velkové voda. A ještě mám taky jeden dotaz, jestli máte informaci o tom, zda na tom slavnostním shromáždění za účasti vrcholných představitelů bude i pan prezident. Tak, možná odpovím asi na začátek. Já, my jsme... A nakonec taky, dobře, tak Adriana mi důvěřuje. Tak co se týká toho návrhu, my máme stanoven postup, které instituce jsou osloveny, to znamená, jsou to partnerské univerzity, jich je asi kolem 50, dále partnerská města, samozřejmě vedení města i vedení univerzity. Přišlo nám celkem asi 15 návrhů, z nich do užšího výběru, dá se říci, postoupili tři osobnosti, o kterých ta rada na několika zasedání, kde dá se říci, je polovina reprezentantů z rady města, z rady hlavního města Prahy, polovina jsou z vedení Univerzity Karlovy a samozřejmě i osobnosti nebo i lidé, bych řekl, stojící mimo vedení, jako je šéf archivu hlavního města Prahy a ředitel ústavu dějin, teda pan docent Ledvinka od nás, ředitel ústavu dějin Univerzity Karlovy, profesor Svobodný. Ty důvody, když se pak diskutovalo v té radě, jak mě informoval pan prorektor Reut, který v tomto období předsedá té radě, tak ty návrhy další dva byly velmi kvalitní, které nakonec převýšil, bych řekl, význam jeho výsosti Jindřicha Lucemburského z hlediska evropského kontextu a samozřejmě, jak už zde zmínila paní velvyslankyně, jsme v roce výročí Karla IV., tak nejen jeho, bych řekl, přístup a hájení demokratických a humanistických principů, což je ta primární, bych řekl, poslání té ceny, tak samozřejmě v letošním roce tam určitou roli pro to rozhodování sehrálo také to výročí karlovské a ukázání, bych řekl, historických tradic, které jsou samozřejmě starší než těch 700 let, protože jaksi Lucemburské přišli do Čech vlastně již tedy s jeho otcem Janem. Takže toto sehrálo určitou, bych řekl, také roli v tom posuzování a samozřejmě postoje pana Velkovévody historicky z hlediska hájení demokratických tradic a principů. Co se týká druhé otázky slavnostního shromáždění 12. května, v příští týden odejdou dopisy z Univerzity Karlovy, kdy nás samozřejmě slavnostní zasedání zveme vrcholné představitele státu, samozřejmě pan prezident Zeman, který je i členem toho našeho organizačního nebo výboru pro oslavy spolu s dalšími představiteli státu a představiteli zemí, které jsou spojeny s Karlem IV., Lucembursko, Polsko, Německo, Rakousko a omlouvám se z Francie, kteří jsou v tom seznamu a ten materiál máte k dispozici, tak samozřejmě bude zván pan prezident, členové vlády, představitelé parlamentu, velvyslanci a celá řada lidí, jako samozřejmě i na zítřejší slavnostní shromáždění k výročí, kde pokud vím, vrcholným představitelem státu podle informací, které k dnešnímu dni mám, je předseda Senátu parlamentu České republiky, pan Milan Štech.
ten program na toho 12. je připraven, bude vystoupení pana premiéra, tedy předsedy vlády. Moje maličkost si také dovolí říct si pár slov. Za mezinárodní instituce univerzity vystoupí pan rektor Ženevské univerzity, profesor Flíkiger, protože Karel IV. Pro vaši informaci dal souhlas nebo svolení k 11 k založení nebo obnovení 11 univerzit, a z nich mimo jiné je také Ženevská univerzita, i když ta vznikla později, až tedy v období Lutera, takže ale souhlas Karel IV. Vydá, takže vystoupí rektor Flíkiger a historický projev ke Karlu IV. Bude mít pan profesor Jiří Kuthan. Kolik asi lidí se toho zúčastnilo, protože to je prostě fenomenální oslava. Tak ty přípravy můžu říci, že začaly vlastně před asi dvěmi a půl lety vytvořením, nejen bych řekl, to oficiálního reprezentativního boardu pro oslavy, ale pak bych řekl té každodenní práce, která je a samozřejmě která graduje. Takovým bych řekl hlavní osobou, která to koordinuje, paní doktorka Břízová, které bych chtěl poděkovat. Pak samozřejmě pan prorektor Reuth, prorektor Kovář, paní prorektorka Rovná, která má na starosti ty mezinárodní vztahy. No a postupem, čím více se oslavy blíží, tak ten počet lidí, které se do toho zapojují, se blíží desítkám, a teď vlastně v tom posledním období máme pravidelně každé 2-3 týdny setkání asi 15-20 lidí z vedení univerzity, z rektorátu, kdy jaksi vyhodnocujeme ty přípravy. Protože, jak jsem zmínil, přijede sem více než tedy 68 rektorů, z nich řada samozřejmě se účastní různých aktivit. Partnery jsou také Pražské jaro, kdy jsme domluveni o účasti na zahajovacím koncertu i druhém koncertu 13. a pak samozřejmě řada propojených akcí, účast na slavnostní mši, kterou pořádá pan kardinál Duka 14. spolupráce s Národní galerií, dalšími institucemi, tak teď jsou to, dá se říct, desítky lidí. Jinak ještě ty oslavy na Univerzitě Karlově, kromě tedy sponzorů, kterým děkujeme, a tedy hlavně tedy generálnímu sponzorovi České spořitelně, tak také jsme dostali podporu tedy z Ministerstva kultury na právě ty kulturní akce, které pořádáme, takže tady bych chtěl poděkovat také Ministerstvu kultury České republiky. Kateřina Perknerová, Deník, dobrý den. Hned navážu otázkou, zdali byste mohl sdělit celkový rozpočet, mám na mysli univerzity, na oslavy dubnové, květnové, možná i zářijové, pokud tam nepřispěl výrazně Vinařský fond. A druhá otázka zní na tu Pražskou deklaraci. Máme očekávat, že to bude nějaký skutečně významný dokument, který by se měl vyjadřovat jak k otázkám třeba vzdělanosti pro 21. století, tak i k nějakým mezinárodně politickým záležitostem. Děkuji. Tak co se týká toho rozpočtu, tak rozpočet je samozřejmě otevřený. V tuto chvíli počítáme, tak jak jsem zmínil, je příspěvek Ministerstva kultury v rámci toho schváleného rozpočtu vládou na oslavy Karla IV. Jsou zde příspěvky od sponzorů, vnitřní rozpočet Univerzity Karlovy, takže příspěvek hlavního města Prahy na akce, které taky pořádám, takže bych chtěl paní primátorce také poděkovat. My ten rozpočet, pak samozřejmě příprava třeba toho televizního, těch sedmidílného televizního pořadu, které se vlastně dělíme, bych řekl, 50-50 Českou televizí, vydání samozřejmě těch monografií u nás, pak samozřejmě vyjdou různé upomínkové předměty k tomuto výročí, tak ten rozpočet v tuto chvíli, když budu predikovat, se pohybuje mezi 12 a 14 miliony korun. Ta druhá otázka k té pražské deklaraci. My jsme připravili určitý asi jednostránkový text té deklarace, kde
ta deklarace zmiňuje samozřejmě odkaz na Karla IV., na to, že univerzity jsou místy, kde i v minulosti jak si sloužily jakožto, bych řekl, vědecká opora a místo pro konzultace a oponentů názorů, nejen pro církevní hodnostáře, protože samozřejmě v minulosti univerzity byly pod výrazným vlivem církví, ale i samozřejmě panovníků, kteří byli, a že právě univerzity jsou místem pro svobodné střetávání názorů, výměny názorů a také k místem pro chápání názorů těch druhých a určité toleranci, a měly by vést ke kultivaci společnosti jako celku. To je další část, se věnuje tomu, že univerzity vychovávají jaksi generaci lidí, kteří budou na vrcholu své profesní kariéry za 30, 35 a 30 let. A jenom zavzpomínejte na vaši novinářskou či televizní technologii, která byla před 20 lety, mobilní telefon, počítač, kamera. A jaká je nyní, tak co si umíme představit, co bude za 20-30 let. To znamená, že ten model vzdělávání na univerzitách by neměl být, do čeho někdy jsme tlačeni, jako teď potřebujeme za rok více lidí, kteří budou kreslit letecké motory nebo turbíny nebo počítače. My musíme připravit mladou generaci na to, aby byli schopni přijímat nové informace, ty informace třídit a hlavně, aby byli připraveni na to, jak se ten svět bude měnit, aby kvalitně reagovali. A samozřejmě v závěru je to výzva k humanismu, toleranci a otevřenosti a to, že tyto principy je třeba hájit nejen na univerzitní půdě. Tento dokument, který jsme připravili, v těchto dnech odchází nejen tedy těm třem vrcholným sdružením, které zde jsou, ještě zde také zasedne část rektorů z LERU, což je velmi prestižní uskupení League of European Research Universities, což je 21 univerzit z celého světa, z těch sem přijede asi 8 rektorů, kteří zde také zasednou, takže bychom chtěli mít vyjádření a korekci od těchto tří asociací, plus samozřejmě rektorům a školám, které třeba stojí i mimo tyto asociace, aby se nám k tomu vyjádřili, takže to odchází v těchto dnech a měl by to být jeden z výstupů té konference 13. května. Tak, dámy a pánové, případně ještě další otázky, prosím. Dobrý den, Václava Burdová, Pražský deník. Já bych se chtěla zeptat na to druhé výročí, jak budou probíhat oslavy 668. výročí Univerzity Karlovy letos. Tak výročí 668. je trošku možná upozaděno těmi karlovskými oslavami. Bude zítra slavnostní shromáždění Univerzity Karlovy za účasti vzácných hostů. Vystoupí zde s paní profesorka Rojtová o excelenci k vědě. Já budu mít vystoupení zaměřeno právě na odkaz a život Karla IV. Dále budou předány univerzitní ceny nejlepším jaksi vědeckým týmům, nejlepším týmům, které propagovaly Univerzitu Karlovu, cena Petruska, cena Bedřicha Hrozného. Dále samozřejmě tento týden se zde uskutečňuje velmi významná akce, a to je páté zasedání ASEMu, to znamená Asia Europe Foundation, kde je tady 150 rektorů a představitelů univerzit ze více než 40 zemí, nejen z Asie, ale i Evropy, kdy v pondělí začalo studentské fórum a zítra tedy začíná ta rektorská konference dopoledne, kterou zahajujeme společně s panem ministrem Zaorálkem, a ve čtvrtek budou z toho, jaksi v pátek, kdy končí ta oficiální část,
část budou výstupy za účasti představitelů ministerstva školství, pana místopředsedy vlády Bělobrádka. Ty týmy v pracovních skupinách připravují věci k tématu této konference, což je zaměstnanost absolventů, dovednosti, které by měli mít. Je to setkání nejen představitelů školství, ale také i průmyslu. Jsou zde významní představitelé třeba firmy Samsung, firmy Adeco, Home Creditu a dalších, takže je to zase místo, kde si vyměňujeme zkušenosti. A přitom také zítra v rámci tedy oslav výročí univerzity bude setkání s rektory partnerských univerzit, které na tuto akci přijeli. Jinak tuto akci pořádá Univerzita Karlova spolu s ministerstvem zahraničí a ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy. Rozpočet této akce, abych vám ušetřil další otázku, asi 2,2 milionu korun. A dělíme se na třetiny. Děkuju. Ještě případně otázka. Pokud ne, tak vám děkujeme za účast na dnešní tiskové konferenci. Poděkování patří všem, kteří se vám věnovali. Dámy a pánové, přeji vám příjemné dopoledne a těším se na viděnou v Karolínu. Shledanou.